OK, boys and girls, ja som Jeremax a práve sa idem premenovať idem sa premenovať na Jeremax. Už som sa premenoval v slovenčine, ale tentokrát aj v češtine, pretože myslím na mojich českých bratov, hej. No, takže ja si myslím, že môžeme ísť na to. Je 19:15. Takže jo lidi, jdem se přejmenovat na Jeremax, protože chápeš, proč ne? Já si myslím, že by to byl dobrý nápad. Co vy na to lidičky, řekněte mi do komentářů a jdeme na to. Let's go! OK, takže lidi, máme to. Přejmenovali jsme se na Jeremax a já si myslím, že je to asi lepší, protože když si vyhledáte na YouTube Jeremax, tak vám vyjde milion Španělců, Portugalců a nevím co další, takže hej, very good weather, very good nickname a hej, continue. Boom! Boom boys, máme to. To byl ale výbuch, čo? Lebo jsme se premenovali na Jeremax, takže už aj v češtině a slovenčině, takže hej, možná mám další jazyko na budúce. A Jeremax je podle mě viacej super a začal, čus.